moři. To je asi blbý, že? Jak to tady hluboký. Zkus pořádně a zjistíš to. Jsi máchr, Slávku, jednou 100 dál už. Víte, jak se propadne na víc? Davide, teď běžím ty. Nejdu s ním já. Jak jsi tam sedli, jak skákali. Slávina, dělej. A najednou super podebral pod nohu. Já jdu za tebou, Slávko, a tady bude skákat. Jo. Ale dejte tam jenom to, dejte tam to, jak se s vracím propadli, tohle. Jo. To je si namočila botu. Dej to dohromady. Dej tam i Dominiku. Ty já to mám všechno. To bylo trapný, Domčo. To bylo nejlepší. Jak si tam ale sedí. Oni si úplně sedli, debili. To už je to hluboký. To se takhle potou podebalo, vole. Dávej tak opatrně. Dělej. Pavel Ševčík, Kikinaho balí, no. Jasně. Takového toho vysokého nebyla. Jo. A Tereza Patrika. No a Šťávu 22 a z toho svého prodavače Lukáše Matějku. Matějku. Ne. Na Facebook. Ne. Já miluju Slávečka. Jo, tady tohohle borca, tady tohohle, jo, toho borca, no. Ty hnusný červený čepice. A propadl se chudá. Ať vy taky mokré. Mokré. Slavina, že neskočíš už. Já to mám ve voku. Už neskočí, ne? Já už taky teda neskákala, ale to je jedno. Hej, zase udělejte Jak to bude teplý, že ta voda? No, vole. Je? Udělejte obětí a skočte. Tady. Jak postupujeme dále. Jo, tak propadla Dominika. Ale ne, už se tady. Ty bojí. Hej, tyhle, tak já tam, tak musí všichni. Jsi zlbil. No, ale opatrně, po jednom. No, Radek to přežil. Teď Slávín. Hej, obejdem to všechno. Ten, kdo bude poslední, tak to schytá. Neschytá. Jen počkám, až přejdou. Já se nebojím, to zvládne. Ty vole. Dělej. To pověděte přijde. Tak co, zbytek? Radko a zpátky, dělej. Tak to myslí, ne? Já ne, já si sračka, ne? Ty jo, jsem pořád na ledě ještě. Hej, dobře. Jo, Daví. Ale nemám okno, já se sem nepomožu. Máš gumák. Tak gumáky, ty má gore, jsi to takový kreten. Prejte jako kreten. Já se propadla. A Evička taky se zavřela. Evino, jak se na zemi můžeš propadnout? Ale fakt? Nezlekový. Ne! Malinky vodičce. Já taky nemám dětile. Domi, skoč. Dělej pořádně, skoč Domi. Ještě. Neřví. Hej Slávina, ale pro dnešek největší borec jako. S Radkem. Jo. Jo. A s Dominikou. No. To je můj kluk, jo. Ty vole, to se úplně hejbe. Ne, nedrž mě, Davide, nedrž mě. Dělejte. On dělá tohle. Pust mě. Hej, Radek rapuje. Rapuje. Skoč, Slavina. Slavine, skoč trochu. Tady se propadl já. Jen malinko, dělej. No tak. Hecujte ho. To dáš. To je stračka. A žádný jiný video tam nedajte, když tam jenom to krásně, jak jsme se s Radioškem propadli. Ještě protože ty seš Pojď jdou. Tak po jednom, já počkám. To jsou debily. Raz budeme zavázání na sobě. Jo, je to ne všechno. Tak Sláve. Ráňo, pořádnou. Vybrnala. Jsme kamarádi do smrti, ne? Až do smrti. Tak já jdu za tebou. Tereza půjde. Tvoje láska. Ty láska je to naši. Pojď na to, Terry. Běž na to.
Ty ale mobil zhodí, no pořád. Jo, dobrý, žije. Hele, on Slávň postupuje, tak jdeme. Kolik vážíš? Já asi 50. Já chci taky pokrobotek. Tak jsi první, debile. Půjde mnou to ani neřekne. Ty jo, ale. Hej, ty mi nějaký kvasek. Já jdu radši sem. Hej, co děláte, půjde mnou to ani neřekne. No to mě tak... Však jo. Který to neboj, půjde mnou to ani neřekne. Slavě, toto. Aha, tady to není auto. Tady je voda, sakra. Voda. Tady je voda, pocať. Tady jo, takhle, voda. Hlavně tady, Evi. Ups. To nebylo ani propadnutí, ale jo. 3 metry. To má tak Ty jo, je díra tady. já jsem si tady normálně šel, ne, jako pohodička, vole. Neboj. Dělej, zaskákej. Kde, tady? Slavej. Skákej! Já chci číslo na Matějku. Já bych mohla skákat jak tu.